Čus lidi, já vás vítám u našeho třetího dílu našeho Minecraft světa a v dnešním díle si doděláme barák a budeme si nakopat nějaký ten obřík. Tak jej! A za kamerou jsem udělal ten vstup do skladu, byl jsem nakopat tady to dřevo, to smrkové, zachránil jsem hořelej les, což můžete vidět teďko někde. No a z tady toho dřevíčka si vlastně uděláme dům. Takže abych ho tady měl nějak nakopaný mít někde, tady smrkové dřevo, tak z tady to rozstavíme všechno a předěláme si ho na schody. Ono vás taky to na nějakou dobu vystačí. Tak, jinak je to úplně to stejný, akorát, že jsem tady udělal takhle ten vstup. Takhle bude a tady bude jako taková větší místnost. Tak a my se můžeme vrhnout na střešku našeho domečku. Takže bude to nějak tedy takto. Bude to furt jakoby stejný styl. Akorát, že tady budu vidět tady ty trámy, což je úplně jedno. Tak a tady bych potřeboval, ještě takhle uděláme. Tak, takto, až semka. To jsou 2 bloky, no tak nějak by to mělo být. A ještě jsme si a udělal jsem si diamantový klumpáč, teď na to koukám. A uděláme si to, ještě jsem si zapomněl vzít, kde to je. To jsem tady měl taky nikde. Tady a ještě někde. Kde jsou ty stonů? Tady, tak. No, to nám bude stačit, zatím to je pár, takhle. Já jsem debil. Já jsem chtěl schody. No, tak hold. Prej ne, udělám schody. Tak, bože můj. Dál ne. Proč chvátáš? Nic, tam to se taky bude hodit snad možná. Tak a my si tady jdem teda udělat tu střechu. Tak a ta střecha bude šup. Houby. Ale teď jsem to ke všem ještě ani nesedal, jo. Bože můj, ty. Takže to bude takto. Takto. A takto. A pak to bude ještě. Takto a tak. Tady uděláme pod něm nějaký ty trámy, nevím jak to bude tady. To musím ještě nějak vymyslet. A tady to sami uděláme. Hop. A hop. Hop. A hop. To sami udělám z druhé strany, ale já debil jsem udělal z toho půl bloky, že jo. Nejde to nějak vrátit na blok. Nejde to jít. To je jedno, takže tady bude takhle, tohle teda. A tady. Ty vole, tak to je blbý, kámo, to je blbý. Tady je málo místa na to. Tady budou jenom 2 bloky mezera. Se mi moc nelíbí. To mám blbý určitě. Takhle jsem to neměl na svém testovacím světě. Ale jo, měl. Jo, měl. Já jenom zase kecám, to je normálka. Takže tady uděláme takhle tady to. Pak to samý na druhé straně, protože tady je tak. Takto. A tady jsou ty že takto. No, tak nějak, já už si to nepamatám. To uděláme nějak, to je jedno. Ne,
Ne, ne, mě to nedá. Mě to nedá, hoši. Tady mám teser a takhle bude vypadat ten dům. Aspoň dle mě bych to měl vypadat. Já to mám úplně blbě. Já to mám úplně blbě postavený, dámy a pánové. No jo, no, tak to je blbý, no. No tak to přestavím, ne? Tam bude akorát víc matraše, dám do toho nějak nic víc. No, tady dám jenom takové lajnu. Když mi se tady líbí strašně tady to. Tak, že tady si dáme šup. Vlastně tam stačí jenom přidat taková ta menší, no. Odbourám tady to. No, to je všechno snad. No, pokud by mi nevypadla sekerka, tak já to odbourám a hned jsem tu. Tak, jsem zpět a my můžeme si sebrat ty bloky. To za prvý. A za druhý si můžeme jít pro novýho duba. Tak, uděláme si ještě další schody, ne půlbloky. Schody, ano. Tak. Takže to by bylo zatím. Snad teda. Vyběhneme si schodky a teda. Neměl jsem padat. Měl jsem stavět. Tak a má to být tím stylem, že budou tady takhle bloky. Pak to bude tady takhle. Pak takto. Tak, ježiši. Takto, tady ubourám. Někomu nebude vadit. Tak. Potom. Tady nemá být taky. Takže to můžu rovnou zbourat taky. Tak. Takže to zbouráme v podstatě, teda když to tady nemá být, že jo? A nahradíme to tedy těmi bloky, které tam mají být. A jo, takhle. Nahradíme to teda. Doufám, že mi ten stack bude stačit, nechtěl bych se vracet. Tak to teda, to má být správně. A tohle to už je originální verze mého domu. Tak to... Tyva, tady ten strom mi tady bude vadit, hele. Tak nevadí. Vadí. No to nebude vadit, snad. Hej kámo, nic proti, ale musím tě zbourat. Jinak by to nešlo, kámo. Neboj, nebude to bolet, začnu od koruny. Nebude to bolet, ani to nebudeš svědět, ani škrábat, ani smrdět to nebude, to se nemusíš bát. Jenom tě tady skopnu trochu, jo. To je jako... Mě tady překážíš. Šikulka. Vidíš, že to ani nebolí. Tak, šikulka, nechal se. No, teďko to udělám tady. A vylezu jako blbec nahoru zase. Hop, hop, hop. No, jsem tady. Jo, teďko tady takhle. Takhle. A tak. Tak, tady to by tady nemělo vidět potom. Doufám, že to mám teďko dobře. Protože teďko bych měl takto udělat ty pičovský schody. Tak. Hop. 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 No ty vole, teďko jak tady. Jo, tady dám normálně klasicky tady to. Ježiši, takhle ne. Ale takhle. Takhle. A tady to dáme taky úplně stejně. Šup. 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 A je to ne. No a teďko tedy. Teďko tady uděláme takhle tohle.
Tady by mělo být teda tohle, šup, takhle. Tady to je schválně. Ježiši, já jsem tady zakoukal. Tak. Teďko jak to jakoby máme. Teďko musíme udělat další line. Tak. Počkat. Jak to udělat? Jak to udělat? Jednoduše, ne. Tam si můžu dát. Teď tam si budu dělat to jedno, tak. Tak, ty vole, jak to je? To je takhle. A teďko, buď to, ne, jo. Takže teďko tady máme tady ty bloky. Tady je taky lineu bloku. No, až do ní nevím kam. No, tady to můžeme udělat taky takhle nějak. Tak, máme to blbě, ale to je jedno. Ježiš, teď se to nějak laglo. Teď jsou totální lagy nějaký. Takže to máme takhle. Tady bude ten slope. Snad, jo. Ale sice není pod tím ten slope, ale to je jedno. Ale bude tady takhle slope. Bude odbočený, je to křivý slope, tak to bude křivý teda. Ale to je úplně jedno, že to bude křivý. Hlavně, že to bude stát. A držet. I když nevím, jestli by tohle to stálo a drželo pohromadě. Tady to ještě vyměním, takto. Tady dám takový ty bloky, víte jaký. Tak to samý udělám na druhé straně, tady můžu dát tady to, když to mám. Tak já tam můžu místo toho, těch normálních bloků dát sleby. To nikdo nepozná, že to jsou sleby. Tak, to se mi tak a uděláme to tady takto. Teď nevím, jestli tam mám dát jeden blok, ale asi jeden. Toto je okno nějak velký mi přijde. No, to se zmenší. Takto. Teďko zase postupujeme jako tak a teďko dáváme zase tady tu vrstvu. Tady těch, víte z čeho, ne? Tak, jo, tak a tak. To je slep, ty blbečku. A tak. To samý uděláte i tady. Tak, to samý uděláme i tady, teda jsem chtěl říct. Super. Tak, ještě jsem kaš. Tak, zakroutíme a dáme tam okrasný blok. Tak. A dáme zase pokračujeme. Kolik to je? Jo, 2. Takže tady ještě uděláme šup. Hop. Kurce bízek, takhle ne. Tak, šup. Jo, teďko vlastně to je jednoduchý, to už uděláme jenom celou lineu. Takto. Nádherně. Hopity, tyjo, to je tak pomalý, to mě nebaví. Hop. Šup. Tak, a já si musím říct zase. Koukám, že už pece nehořej, tak doufám, že to je vypečený. Tak. Něco málo, ano. Tak, to se nechtějí. Ježiš, jak se dělají, jo. Takhle a takhle uděláme schody. No, zatěhla, už se to zhezčilo, než to bylo, předtím to bylo takový škaredý a teď je to hezčí. Bych řekl, jako jo. Nevím jak vy, ale mně se to víc líbí a teďko máme problém. Počkej, já to můžu dodělat tady. A tady. To můžu rozbít. A dodělat to taky. Čau zombiku, já tě mám taky rád, ale teďko mě neotravuj. Tak to. Já jsem že další zombik. Čau zombiku.
No, takže tady jsou schody takhle. Op. A my můžeme pokračovat. Hop. Jak jsem to chtěl udělat teďko? Jo, ještě o blok, ne? Ne. Jo, tady, to je jednoduchý. Nemám crafting table, nevadí. Postavím ho. Tak, šup. Tak, a uděláte tady to. A prostě a jednoduše uděláte šup, šup a šup. A máte to hotový. Tak, ještě bych to možná dal do tamhle ty vejšky. Ale nevím, jestli toto, no. Kolik toho je? Raz, dva, tři. No tady nevím, jestli bych neměl dát ty bloky. No, ty no, tak to nevím, ty jo. Vůbec nevím. Jeden blok, dva. Buď to ještě jednu lajničku, nebo bloky. Ježiši. A jak by to vypadalo? Takto. Ještě musím zanímat, jo. Tak co, dáme party, Joši? No, party skončila, co? Skončíš. No. Jo, takhle to dáme. Super. Ježiš, teď tam musím zase vylízt, no tak to ne. A bloky nemám. Musím nakopat. No jo, tak jdeme nakopat, no ježiši. Koukám, že už tam to vyrostlo. Super. Tak to skácíme. No tak tady to byl teda největší strom teda. No jo, no. Mamak, super. Tam dobrý, došáhnu tam. Jsem se bál, že tam nedošáhnu. Tak, skopem to pěkně. No, tyjo. To jste nám moc nedali dřeva. No, OK, no. Aspoň něco teda. Takhle, co jsem to chtěl udělat z toho? Mám crafting table, máme na baráku, takže... Ne, tak inventář. Tak škoda. Super. Pavouček chtěl vylít za náma, ale nevyleze. Nemá šanci. Hold by musel být chytřejší. A jít po schodech. Tak, super. No ty jak teďko zase nás čeká tady to hop hop. To je lehký, tak to sem prostě naflákáte. Tady skopete. Vyměníme. Položíme. Tak, schody dáme. Jo, schody tady. Tak. Tak, a je to. Tak, teď se nedostanu nahoru, ale to je úplně blbý. Tak. Ještě jedno teda. A to už bude konečná. Tady už vemu normálně ty slevy a dám to sem. Jako na pána. Tak. A blbě, no a co, ježiš. Zase blbě, no ty vole, to tak stavím, ne? No a co, ježiš, že to je blbě. No blbě, no a co, ježiš. Hej, je to netopír. Já si slepej, ne, ty vole, jeden, ty blbečku. Aby si neschořil. Já neschořil, ty vole. Čekej. No, už zales. Proto, vole. Aha, tak. Že v podstatě teďko tady dám tady to pič. Vinu. To samý na druhou stranu. A já to teďko střihnu a tohle to samý, co jsme dělali tady, udělám na tady té straně. A tady se potom rozdej ty sleby tedy. Aj po tomhle, prostě po celým. Tak, jsem zpět. A my můžeme dodělat teda ten barák. Šup, ještě bych tady dal takhle tohle. Když nevím, jak to bude vypadat, doufám, že pěkně. Tady si dáme tady to. Tak. Op. Prele. Hop.
Hop, hop. Hop. Špatně. Hop, hop. Hopity, hopity. No tady to se mi nelíbí ještě. Hopej, tak, jak to máme tady, jo. Tady máme 2 a v tom pádě ještě tady máme 2 a tady. Jo, takhle to bude pěkný a tady nějak dáme takhle ty sloup. Takto. No to už je divný podle mě. Až příliš divný to je. Už se mi moc nelíbí zas. Bych to nechal takhle, tak jak to je, a tady bych dal nějak, tady bych to něčem vyplnil. Ale nejspíš asi vlnou. Takže šup, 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 šup. Tak, já si dojdu ještě domů. Je, ale mě to neotrávilo, tak to je úplně luxusní. že tady si vezmeme tak, to bude stačit. Tak. A my to doděláme. A hop. Kocí písek. Ježiš. Hop, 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 hop. To vypadá jako u nějaký stodoly tady ta střecha, ty vole. No, vypadá, no. Musím vidět ani zvenku a vidím, jak to vypadá. Au. No ty vole, už moc nesmí padat. Ne, ani ne, no. Vypadá to pěkně, mně se to líbí. Takováhle střecha. I když mohla by být lepší. Vypadá to jako od stodoly, ale to je jedno úplně. Takže my si uděláme... Co jsem to chtěl? Jo, dát tam tu vlnu, ale ty je nedostatek. Takže tady bych měl mít nikde nůžky, protože tam jsem je neměl. Tady mám nůžky. Tak, že si to doděláme. Jo, ovečky nám pěkně vyrostly. Takže si to ostříháme tady. No jo, no. Tak. Proč nejde ostříhat tak tak. O, tak nic moc té vlny. Mějte ovečky, jak... Tak, máme vajíčka, ty tady můžeme rozházet, ty nepotřebujeme a vlna by tady mohla být jenom 2 kousky. No. To je blbo, jo, tady máme ještě nějakou. To já už by to chtělo obstarat nějaké to jídlo, že stále nemáme žádnou pořádnou farmu na jídlo, takže nejspíš uděláme v nejbližší době nějakou pořádnou farmu na slepice, bych to viděl. Nebo počkej, že bych to udělal takto. Jo, to bude vypadat pěkně. Tak, teďko takto zase. No a teďko to... Tak. Jo. Tak a je to. Takže jednu stranu máme hotovou. Ještě osvětlit by to tam chtělo. Šup. Šup. Takže šup. Hopity. Hop. Tady to je takto. Ať mi to vyjde aspoň semka, ať to zase dělám. Super. Tak. Jo, ještě mám tady 13. Tak. Takže to jenom vyšlo takhle. No co, ale tady dáme ještě okna. A ještě nějak bych udělal tady to. Jo, takhle. Tady budou ty okna. To je okno. Takhle, že bych to dal, ale jo. Jo, takhle. To samý na druhé straně. Tak. Šup, šup, šup. Šup, šup, šup. Tam dáme okna pak. A ještě bych udělal takhle, ať je to takový hezký. Ať to ladí všude. No ale zase mi nevystačí to. No, vystačí. Bych to viděl. Jo, skoro jen tak. Tak, radši už nebudu skákat, budu po schodech. Tak, super. Tak, to bychom měli.
No. Takže teďko bych přál si loučky, ale chce. Louče, ty nemáme. Já si srandu, že nemáme uhlí. Máme 2 uhlí, to bude stačit zatím. A ještě... Počkej, proč jsem to uhlí dal tam? No to je jedno. Měli bychom... Asi půjdu v oskřínu kopat. Možná. No, jo no, asi určitě no. No, 2 dřevěný uhlí to stačí. Styčky. Tak. A půjdeme to tam osvětlit. Ještě pro jistotu tak. Ještě to, že to tam nedá, že jo, a písek by to chtěl nakopat. Ten bych mohl, ježiši. Ten bych mohl nakopat tady. Jo, ten obsík. Ten vykopeme asi v příštím díle. Takže ten písek skopem tady u toho jezírka. Pár písku jenom. Tak. To bude jenom malinko písku. Co tam dáme? Tak. 14, ještě trochu. Já nějak tady to jezero zadělám. To se mi tady vůbec nelíbí. Máme tady větší. 27, nádherně, to stačí. Tak. Tady to nepotřebuju, dáme tam. Jo, dobrý, já už jsem se, že to nejde. Tak, ještě to peče, což je super. Tak, uděláme si louče, to je hlavní cíl. Tak. To nám vypálí nějaký to dřevo, ale schody už nepotřebujeme, co? No, už je nepotřebujeme. A ne, to nebudu palit schodema. Mám tady milion dřeva. A já už vím, na co jsem zapomněl. Tak. Tady mám. Tady to, ještě tady mu 2. Se zbavím těch tyček, super. Jídlo by to chtělo fakt, jo, to musíme udělat co nejrychleji, tu farmu nějakou. Už to vidím ten problém, no. Tak. Jedna loučka, druhá. Tam nedoskočím, co? No, tak tam ne. Jak to je tady? Hop, hop. Koci písek, crafting table. Jo, super, je to tam. Tak. Takže ještě tady je, já jsem ale odsas. Já jsem tady zapomněl dodělat sloupy. Takže se budu muset vrátit. Ježiši, bože můj. Skoč tam ty... Hop! Jak to, že si tam skočil a tady neskočíš? No, tak skoč si sem dáme. Tak, super. Tak. Ale možná, že bychom mohli potom udělat... No. Že bychom tady udělali potom takhle schody ještě. No, ale to nevím. Když tak napište do komentářů, jestli by to vypadalo hezčí. Tady bychom mohli dát nějaký... Že bychom tam dali nějaký ty schody. Ale tady zase nevím, jak by to vypadalo. To by vypadalo divně, že bys musel... No. To necháme takhle. Takhle tady bude aspoň víc místa. No, já jsem chtěl to skorovaný dubový dřevo. A uděláme si aj cedulky. A hned vám povím proč. Takže, co se tady peče? Sklo. Takže tady to. Tak a cedulky. Těch budu potřebovat hodně. No, tyčky, už jsem se, že jsem si nevzal tyčky. Tak, ještě si uděláme cedulky. Tak, super. Tak, teďko si budu muset udělat ne schody, takhle. Ale truhlu si uděláme, hned vám ještě jednu, pro jistotu, 2, tak. Nebude to na bordel, jak si myslíte, jo. Bude to, hned vám povím proč. Jen tam dojdu. Tak, ten barák už se rýsuje pěkně. Vlastně už je hotový, bez oken jenom. Tak, a právě... Jo, vychází to na ty 2.
Takže luxus. Takže tady dáme to sklo. Tady také sklo. Tak, a už můžeme udělat tabulkový sklo. Tak, že crafting table už máme tady připravený. Ten už jsem sem dával. Si pamatuju. To, jako ne, že by tady byl, ale to jsem sem dával, jako jo. No. Ty vole, já jsem blbej, ty vole, teď abych dělal dalších 16 skel. Teď mi to tady nevystačí o blok. No jo, no. Neměl jsem to pokládat tak blbě. Jo, no. To chození mě sere už. A to dost. A už chcípáme. No, tak my chcípnem. Nějaký jídlo. Nechcípej, ne. Dobrý. Ale ty jabka moc nechci jíst. Chci si udělat ty. Když najdu zombie mutanta, nebo jak se jmenuje ten blbec. Abych mohl udělat zombíky, takhle. Tak, ostříháme ovečky. Ale to by možná mohlo být. Ještě tady ovci. Uhní. Tak, nechaj se. Super. To jídlo. Já nechci umřít, já mám 9. level. To znamená pro mě strašně moc. Asi tady zabiju nějakou tu ovci teda. Takhle nějaký ovečky si tady zabijem. Stejně jak je budeme potom rozmnožovat znova. Tak. Hlavně ne prasata, že těch máme strašně. Tam jsou jenom 2 prasata vlastně. Takže jídlo, hned jídlo. Tak. Já si udělám ještě teda ty tabulkový skla. A to už bude poslední, co udělám. Vemu si tam jenom jedno, doufám, že ho nepoložím zase nějak dementně. Tak a jídlo. Začíná být noc, takže se můžeme vyspat. Nádhera. Tak. Takže jsme se vyspankali. A ten barák vypadá fakt pěkně, aspoň z téhle strany. Tak, ať se vyhýlujem. A ještě něco jsem tam chtěl určitě. Loučky mám, to mám taky, takže může mít. Tak, už jsem zdravý, to se mi líbí. A dveře jsem chtěl, ale to je jedno. Tak, že to máme hotový. Teďko dáme ty česky tady, jo, vlastně tady to ještě musíme dodělat. Doufám, že to vystačil. Jo. A máme barák hotovej. Jej, nemáme hotovej. No, ještě tady musíme. Ještě tady to musíme poupravit. Tak, super, hop. Teďko zase tady. Tak. A to vypadá trochu divně tamhle tím. Tak. Hop. Ještě tady tedy. A to vypadá fakt divně, tyjo. Přemýšlím, že tam dáme asi ty. Ale nevím, jaký já bych tam dal ty tmavý. Tak je ten strop takový tmavší. A že uděláme ještě schody takhle. A tyhle si jsou strašně moc tmavý, tyjo. Doufám, že tam vyskočím. Nevyskočí, no, tyjo, co jiného než nevyskočit. To je taky, ty vole, hop, no konečně. No a to musím v tom pádě udělat až semka. Ale jo. I když to bude vypadat hodně divně. Ne. Se mi moc nelíbí. Já nemám sekeru, no tak to ne. No. To udělám za kamerou tohle, protože to je taková blbý. Tady udělám tady ty schody. Dám tady nahoru takhle, aby jsme zakryli tamhle to. Tak a tady bude tady můžeme dát takhle cedulky. Tady takto a tady to bude naše, jak to říct, jo, zápisová tabulka. Takže zde budeme plánovat věci do budoucna.
Samozřejmě jako je to 3. epizoda, tak tady by bylo hodně věcí. Ale co nejdřív chci udělat, tak je farma na slepice, neboli farma na jídlo. Takže farma na jídlo. Tak, to chci udělat co nejrychleji. A když tak mi můžete napsat do komentářů, co bych měl semka napsat do naší tabulky. A tohle to už bude asi pro zbytek videa všechno. Teď jsem málem chcípnul. Jo a ještě bych, hele. Doufám, že, hele. Ještě tady ten les, to už se mi nelíbí. Tady to mít. Takže já ještě, aby jsme dodělali dům úplně brutálně celý, tak musíme si udělat sekerku. A musíme si tady počít takhle dřevo, tady to. Tak a dáme si rozpracovat, tak a dveře. Nebo počkej, jak vypadají tyhle. Zkusíme, ale ty jsou moc moderní tady tyto. Jsou takový ty, no. Tak hele, zkusíme nejdřív tyto. No ale nejsou špatný. Teďko zkusíme ty druhý. Hop. No, mně se spíš líbí tady ty. Ale tady ty taky nejsou špatný, ale ty, no. Nechám tam tady ty, a když tak můžete taky napsat, jaký dveře se vám líbí více. Jestli tady, jestli ty tmavší nebo ty světlejší. Tak a pro dnešní díl by to stačilo, takže já se s váma loučím a u příštího videa čus.